Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás na ostravském světě. Na serveru, na saveu od Minecraft Ostravský, ta je jejich první série, na který hráli, jak bydleli tady v podzemí s tím hradem, takže... A rozhodli jsme se, že tady na tom světě zkusíme chvilku pokračovat, zkusíme tady dokončit nějaký ty jejich resty, jako bylo třeba dokončení toho hradu nebo tak. No co ještě tam říkali? Dokončení té tratě a různě zabití draka třeba potom a různě to tady zkusíme dokončit ten svět. Což oni už tenkrát nestihli, tak jo. Takže... Myslím si, že teda z toho volka buchním, no tak... Jo. To mě budem pokušet. To ne. No a prostě, nejdřív to tady musíme objevit, že my už si tady moc nepamatujeme, co tady všechno je. Třeba Zekir neví, od čeho je tady ta torčka červená, že jo? Vím. No, tak jo, tak. Chtěl bys ještě takhle na úvod něco říct? Proč mi hory? Tak jo, tak asi jdeme hrát, tak počkej. Co tady tam všechno máme? Už jsme si tady trošku prohlídli sklad, co tady všechno je. Zásoby tady nějaký jsou. Chceš skvělý to byli? Pačka. Můžu se kdy jenčečka. Už to teče. Já se podívat. Jo, tady je ta jejich tracovna. To si pamatuju vždycky. Trošku železa, hned to vypoužívat na trať. A vždycky, to si pamatuju, nebo sranda, tady ten jejich... Uou, tam se jedná. Co? Co? Háně, dobré. Počkej, jak si to spláchní celý, ne? Ti to přiteče všechno. Ahoj. Jsem to vypal. Stane. Pěkně nám to teče. Já tady jdu sklidit halloweenské a jablkové ksichty, jo? Mhm. Mňam. Jak to je? Já se začal. Pokusím přijít na to. Teďka, jablkové ksichty? Ale já když si na to vzpomenu, když jsem to sledoval, tyjo, to fakt bylo několik hodin v kuse jsem vysledoval, když jsem je objevil. Na sranda. Jo, slepičky, tak počkej, jak já jsem mrknul, jestli jsou dole nějaký vajíčka, jo? Mhm. Co teďka děláš? Začal... Rozmýšlím nad tím, proč mi horí. Jo, dvě tam byly. A co je tady to? Jo, co to je, to už se nepamatuju. No, to je jedno. Jem. Nechám to tak. Tady chybí torčky. Tohle dílo teda asi nebude nějak moc extra zvláštní, spíš to tady teďka budeme jenom tak objevovat, co tady všechno je. A nic to moc nepíče. Počkej, že tu máme co, čili to je... Dýně, tady je vypuknutá čistka. Dobrý. Kam to dávám melony tady? Tak. Vejce. Vejce jsou... Jsou tu někde vejce? Co pak? Nič. Co tam zase rozbilo? Přiznej se. Já jsem nic nevím. Kolik máme dřeva? Jedno dřevo. Dobře. Tak to se vyplatí. Já tady je prázdno, tak sem dáme vejce. Aspoň něco. Počkej, sem dáme vejce. Já teď mám se kirku. Vejčka. Počkej, to je jak to je. Závorka. Jo, dobrý. Vejce. Tak, už mám označený vejce, kam dáváme. To zasaď ne. Tu, to z toho padá. Zasadím pole. A pak se půjdeme podívat ven, ne? Protože ono to nebaví. Ty. To nikdy by mě nenapadlo, že z toho světa taky někdy budu natáčet. No, jen tak, jak to jsem tedy hovoril. Co? Že bychom dali hodinové video. To bychom zase nikoho jiného se ještě ahoj. No, Lobo. Tak můžeme to zkusit. A koho bys tak viděl příště? Fuh,
Fuu, nevím. To má savey, Minecraft fakt má dvě, alebo tři. Potom no. Hydro. No. Mě diváci hlasují. No Pedro, kurňa, to bych taky docela rád viděl. Přece jenom Pedro, ten má taky docela promakaný svět. Teraz ten automatický sklad. Jo, to... Viděl jsi to poslední video? Ne, jsem ho do hně pozoroval. No. Tak asi... Kdy to bylo? Pondělí nebo v úterý vydal poslední video z toho automatického skladu a tam to dokončil. Ten je fakt pěkný, ten se mu poved. Potom tak ještě, když poznáš Vedryho. Tak jo, znám. Z první série. Vedryho. Vedryho jsem teďka sice nějakou chvíli nesledoval, ale jo, znám ho. Znám ten jeho svět. Přestal točit Minecraft. To jo, to mě přijde trošku škoda. No tak. No. Tak ale on to je na každým, jak bude dlouho točit. Třeba když si vezmu Gonky, jestli znáš. Tak ten taky, když si vemeš, jak dřív točil a teďka... No a ten má tě safe právě. To jo, ale ten safe nemá dokončený, ten to nemá z posledního dílu. Alebo Pedro natáčel i na ten kanál Grunex a tam těž je safe. Jo, Grunex. Ten Grunex... Teraz tam má další sériu. Já vím, teďka tam hraje tu mafii na Grunexu. No a teraz tam má ještě z Minecraftu. Jo. Jo, mhm. Mám pocit, že... Já jsem si myslel, že hraje jenom teďka už mafii na Grunexu, že Minecraft ukončil. Ne, počkej, on vlastně Minecraft ukončil akorát první sérii na Grunexu, teďka vlastně hraje druhou, co? No. Vlastně. Tak já. Co ještě kdo taky? Tak já to skočím uklidit, co je tady? Motičky. Motičky. Co mi zatváráš? Co se zastavilo? 27.3.2012, 21 odběratelů. Teďka jich mají kolik? 40 tisíc? Tak to je trošku halus, co? Jo, to se dá přeskočit. To se dá přeskočit. Pod? No, jak chceš přeskočit pod? Já jsem tu stál. A jsem přišel, jsem. Jsi zase přešel tady potom. To je jedno. Tak já to skočím. Mě pozře tu dole. Semínka, či je to tak? To jsou nějaké trůfly. To je nějaká voda. Billy? To je secret. A to je sujebka. A co, kde? To. Počkej, jsi v tom jejich sklepě, ne? No a to je asi všechno prázdné. Teraz mám hlak. Já taky nevím, ahoj. Kam mě teďka nešlo otevřít česka. Old Enderman. Vyčaroval to. Ach. A tady a tam je si cvěpka. What? Co mi to? Pať hem. Já? To zbijem. Srpička tam byla, Pepík. Tak. A, to a on vyžere XP, vidíte to? Já tady jsem kuře. Co? A včera je hodina zem. Jo, že jsem pustil ty stopky, co? Jo, tu nechám. Jdem ven, teďka? Chce podívat? Pojď. Čekám tady na tebe na vchodí. Jsou tu nějaký vodníky? Já se ještě jdem pozrieť tu. Kam? Tu ještě na tu stranu jsem tu nebyl. No. Tak tady je ta jejich trať. Tady je nádraží. Nahoru XP farma, dolů džungle. Nahoru prasečárna, dolů džungle. Prasečárna. Tak víš, co to je? Co to je? Co tam je nahoře? Je tam něco nahoře? Aha, to je asi výtěch z hora. Jo, já vím, co to je ten jejich vozíčkový vejtah, ale kde jsou vozíky?
Tady jsou ty dýně. Melouny. To quick drop asi urobený. A co vozík... to vedle? Na chybě vozíky dýně. Melouny, co to dostá jak z vody, teď jsem to sklíza. Co je tady? Jo, bambusárna. Lapic. Bambusárna. Aha, slepky. Houby. Co je tu? Tady nic není. Jo, tohle si pamatuju, slepý čárnu. Já se na tu sérii musím podívat znova. Aby jsem si to trošku osvěžil paměť. Počkej, stoj. Stoj. Máš vejce, ne? Kolik jich bylo? 6. Jo, co je tady? Většinou bývají 2, ale... Co to je? Pamatuješ, jestli to tady chtěli stavět? Mhm, ne. Já se fakt musím mrknout na tu sérii, co se tady všechno odehrálo. Takže já jsem jich pozeral, ale všetky díly. Jo, to já taky, ale už se to nepamatuju prostě. Co? Já budu si pamatovat všechno. Jdeš nahoru? Já jsem se teďka docela možná i rád projel, nebo půjdeme po mostě? No. Gauč. Co je tady ještě? Jo, tady je enchanting, jasně. Samý enchanting, co je dole? Co to je? Jo, už vím, co je dole. Dole v dole. No já jsem tady teďka dole, pod enchantingem. To je knihovnou. No jo, já už. Už víš? Juhu. Nic moc zajímavého. Tam není, nebo je tam něco zajímavého? Ne. Co bys takto zajímavý vyčaroval? Ne. Ale je vlastně nic. To je. Tam se chybí lába. Je tu? Je to červený se rukou kope mrtě rychle. No. No. No sorry. A teda s tímto krompáčem ještě? Taky to mají fičenci? Čtyři? To byste jednou ťuknul a všechno by tady podpadalo. Vyzkoušáme? Ne, ani nic to. Nahoru. Jinak potom si zase můžeme zahrát třeba na chvilku parku, našel jsem skvělou mapu, co mě jeden fanoušek doporučil a psal, že to je mapa tak na 4 hodiny hraní. Aha, takže já budem hrát 2 hodiny a ty 6. Aha, nejdu otevřít dveře. Buď to je nějaký lag, nebo přestal fungovat ten redstone, co tam je. Tak asi je lag. Asi jo, tak pojď, tak to obejdem. Půjdem po kolejích, ne, jak to vede. Mě se nechce. Ale klid. Jsou tu nějaký vozíky? 4 kosti. A, tak na tom se zatěž jazdit. Tak já tu počkám. Pozri. Musíš vědět. No, tak jeď. Tě budu natáčet. Dobre. No vidíš, že je to? Jo, tady jsou na výhybka. Honzova. Jsi šel nahoru? Ne, ty jsi. Tak, tak jde nahoru. Počkat. Jdeme vyzkoušet do dvere. A já si vždycky pamatuju, že v noci po těch kolejích, jak je ti creepři odstřelovali. To si vždycky pamatuju. Vždycky jak měla byla nervy. Ty jo. To byla sranda. Prase. Ut. To small lock. Lock? Svině jedna. Počkej, já mám meč a ho polechtám na bříšku. Rozdíl ho. No, tak tady nějaká jedin. Další výhybka. Co je tudy? Tak jedeme tam.
Jo, tady je za stanice. A jsme na prasečárně. Jo. Tu nic není. Tu jsou. Co to je? To jsou jeleni? Jaký? Tady jsou jeleni. Ta. Ježiš, tady jich je. Počkej. Jaký jeleně? Počkej. Jako to nespadnou. Nemáš jeleně. Jak se sem dostali? Co to je? Počkej, to jako nespadnou dolů? A už padaj, počkej, já to si schválně zkusit spálit je. Dobrlo. Spadni dolů. To už má na to jsou krávy. Ne, zas prší. Tady furt prší. Tak je to tu jsou jeleně, no tak já jsem koza. Co je tady? Tady jsou kozy. Tady máš ty svoje kozy. Růžavý. Přežraný. Taky... Yeah. Počkej. Já to chci natočit, jak tam spadnou, jo? Co? Tady pojď taky dolů. Kozy a jeleně. Pojď, tady. A jdeme se učit zvěratka. Až ti řeknu, tak zmáčkneš páčku, jo? Tady nahoře. Jo, kdo má hitou? Tady. Nic, jsem skočil. Až ti řeknu, tak zmáčkneš tu páčku tam, jo? Ještě řeknu. No. Počkej, moment. Můžeš. Juuu. Prase. Kozy a jeleně. Takže what the fuck. A jo, spadlo toho celkem dost. 8 a 2 plus 4 kůže. Choď hit. Co? Jedna. No, tu je krava. No, jo. O, to nespadlo, haha. Můžem vypnout. Jasně. Není to. Co, kam jdem teďka? Půjdem po kolejích? Semrknout? Do džungle? Krátněž to jak prší. Hej, to jsou dementní stromy, proč se dáme spojili? To asi ostříhám a dám si tam svoje listí. Jsi teďka nahoře, ne? Mhm. No, já taky. To je za tebou. Ježiši. Je, kde jsi to byl? Je! Slyšel jsem, že spadneš. Je? Tak, kolik ti to ubral? Polku? Ne, myslím, pojď, že... Pojď, já chytám. Okej, aaaaaaa. Chytil. Domal jsem ti vás. Aha. Jedem na speciále. Můj dom. Budem bývat je. Nechaj ma. Ne. Ne, ty šmej jde no, táhni. Prdele, jesli. Táhni, ne. Jau. Ha. Já jdu po kolejích. Tak se maj. Tak jo. Právně štu jak prší, já to možná ten déš vypnu. Já to udělám. No. Už je krásně. Počkej. Já jsem to napsal. Tak. Aha, já jsem to napsal, já už vlastně umím psát. Takhle? Cože? Kašu na to. Už svítá. Vidíš červánky? Je, tu chybí koleje. Takže jsme kouka moc nedojeli. A tady je spawn. Jestli já tě nevidím. Já jsem šel po kolejích. Teďka utíkám. To mi toho vele povím. Já jsem u toho tak jejich to kříže. Koleje. Já jsem u toho kříže hliněnýho. Mhm, a to vím přesně, kde je. Furt po kolejích dozadu. Ale já jsem na tom haré strome. No tak běž ale na jako koleje, celou... co vedou přes tu ne. Řeku. Já tu zastávám. No tak tam. Ale pak se nepřejde si... se. Já budem pozerať na červánky. Už žádný no, nejsou. Ale jsou. Už pomalu nejsou. No vidíš. I don't care. Teďka jsem v tunelu. Ale bych možná z tohle světa zkusil chvilku natáčet. Dneska by to bylo takový objevovací a příště bychom třeba mohli tady zkusit něco udělat ještě. Třeba u toho hradu chybí dvě věže ještě furt. Tak ty bychom mohli zkusit dodělat. Co? Nic.
Já jsem ticho. No právě, že jsi ticho. Jsem myslel, jestli to, zase nachu... jestli to zase nespadlo, ten Skype. Tam vidím nějakou. Asi pojedím tam. Ne, tu dostanem. To je nějaká jeskyně. Pěkná jeskyně. Až by si se ztratil. Tady se nejde ztratit, když tady jsou všude koleje. A já si chci pár do té džungle. Tak pojďme odkopat. Tam je portál. Já jdem tam se pozrieť. Už jsem tak u džungle. Do prdele. Tak jsem u džungle. Já tady... stalo polka HP. Když jsem skočil z hora z toho stromu. Ale jsem byl jako celkom hore. Tam stačilo odbudat dvě listy a... mají tu moc, já to prejdem, já to preskočím. Přes vodu. Rebel. Tu je... Nether portal. Počkej. No tak ale už ticho buď. No nejde. What the... Nein! Říkal jsem, to, že jsem... Říkal jsem, že jsem u džungle. Já jdem pryč. No tak to, to si chvilku projde, žochu. Já máš ten vozík. Já žádný nemám. A to je nějaká druhá. A za mě je vozík. Ne? Mm-mm. Tak to máš... To je bohužel spůl, no. Ahoj. Čo? Ahoj. Co to? Jeď. Aha. Tam byl poslední, takže už nemáš, tak nemusíš pěšky. Na. Počkej. Tak jestli budeš hodný, tak já tě ho pošlu zpátky. Ne. Teda jestli tam dojede. Ne, jak já tě potom portnu, až přijedu. Ne, jo. OK. What the fuck, já mám zlomenou ruku. Co máš rukou? No, nejsem v Minecraftě nějaký. No, mě jako skrivenou doleva. Já už jsem tady chtěl, tak já tam za chvilku budu doma. Akorát jsem se tady šel vyskrinovat. Jako jsem tady šel vyskrinovat. Už. Už jsem ukřížil, tak já tě ještě tak za chvilku portnu. Já už běhám. Nebo abys neřekl, tak já se tě portnu už teďka. Je, on umře. Ní. Je, aha, tady, zase. Je, tady chybí koloje. Tak já si vezmu vozík. Hej, proč ma to zabíjá? Už seš venku, ne? No. Já se tě portnu a ty jsi nějak portnul do země. Krát, že tady bohužel chybí koleje, takže tady jsem dojel. On tam přeskočil. Krát mě šlo jak furt prší. Tak to vypni. Já jsem dělal tady ten vozík, abys neřekl. Maj. A už si ho vzal. No už tam je zaspět. Jdem se podívat na věž? Myslím na tu, kde je portál. Řek, tam jsem byl. No. Jsme portál. Já na tom ještě nebyl. Kázal chci backnout. Vidím. Jo, tady ta fontána, to se mi tady vždycky mrtě líbila, ta fontána tady. Na co chodíte s...
Nedá se tu vylézt, nedá. Je, nedr. Jsem u portálu, tak já jdu nahoru do druhého patra. To ne, co no, to tu, co to tu zase je? Neměl tady být potek nahoře? Počkej, kde jsi? Jsi spadnul? Kde jsi? Kde je? Počkej, já najdu podle Niku. Kde jsi teďka? Jednoduchá možnost, jak tě najít. Au, co to bylo? Dostaneš pohlavek. Ty byl... Au! Zase kerou. Na-na-na, na-na-na. Kaj jsi zase? Ty zase někde držíš shift, co? Jo. Jo. Teď se tady někde zahlídnul tvůj nick? Počkej, já se na to mrk. To je do ruky. Pro jistotu. Jde zase, máme mít společný záběr. No, teď tě to vidím. Chtěl jsi nado mnou. Počkej, kde? Teraz. Vidím tvoje jméno. Nado mnou, teraz jdeš pryč. Nad tebou, jo, že ty jsi někde dole v podzemí. Jsi se tady zase někde zakopal, co? No, teraz jsi nado mnou. Teďka? Ne. Teď? Ne. Kecáš, stejně tam jsem. Čekej, tady je někde, tady je díra dolů, tak já se na schválně skočím, mrknu, co je zase tady to? Co to je? A? Už tady jsou stonebricky. Nenajde. Tady teďka ani nehledám, já tady teďka něco tam zkouším. Ale tady je nějaká díra. Co to je? Tady je tma. A tady jdu. Já chtěl se portnu a bude žetka vedle mě. Ne, počkej, počkej, já jsem našel ohuje. Takže jsi v té jeskyni tam. Kde jsi teda? No, v té jeskyni. Okay. Když tak to vidím, že tady to video, teda... Zkusíme teďka na chvilku zase ten parkour. Můžeme. Tak jo, tak. Tak pojď tak nahoru, ať to ukončíme. Tak počkej. Čekám tě ještě tak na věži u portálu, jo? Tak má portní, já jsem vo výšce 36. Uvidím tvé jméno. Kam jsi to zase zales? Nevím tě. Mám 48 ohoja. Pojď tak nahoru. A skoro dostat taky kobu. Ještě? Ne, dobrý. Tady u portálu je hezký západ slunce. Tak jo, lidi, mi to teda pro dnešek ukončí. Doufám, že se vám tady to průzkumný video na cizím světě líbilo. Doufám, že to moc nevyhejtujete. A jak bys to zhodnotil tady ten díl, kde jsme nic neudělali? Nevím. No. A budeš tě chtít z tohle serveru občas natočit, nebo? Budeme spíš zkoušet ty různý savey od ostatních. Já jsem právě zkoušel ty různé savey od jiných ještě. Tak jo. Myslím, tak... že pro série by to mohlo být. Dobře, tak jo. Tak my to teda pro dnešek ukončíme, možná z tohle světa zase někdy něco natočíme, ale... Nevím, nevím. Tak jo, tak zase někdy...
Ahoj. Čus.